Ahoj, opět se hlásí Dr. Rozet s dalším dílem ze Ristellaris a z nového DLC Aquatic Species, ve kterém hrajeme za Storm Rider Imperium a plujeme, jsme vodní druh, plujeme vesmírem a na streamu se toho stalo hodně, takže kdo neviděl stream, nech utíká na Twitch, nebo tak zhruba za měsíc na druhý YouTube kanál, kde uvidí, co se stalo. No, my si tady v rychlosti zrekapitulujeme, odhalili jsme spoustu velkého území, zabrali jsme spoustu území a zjistil jsem jednu zásadní věc, a to, že já jsem totiž chystal jedno takové video, které by mělo být taky jako jiný, co se Stellaris týče, a, nebo prostě klasický timelapse, nebudem to nějak jako z toho dělat nějaký tajemství nebo záhadu, nebo prostě klasický timelapse, a říkal jsem si, že by bylo dobrý vytvořit timelapse ze všech říší, který já jsem kdy hrál. Jo, jsme měli spoustu různých sérií, za spoustu různých říší a tak dále, tak jsem si říkal, ok, proč to neudělat jako timelapse video a schválně, kdo se stane absolutním vítězem v galaxii, jo, jak se mezi sebou poperou, kdo prohraje, vyhraje a tak dále. No, já jsem strávil si před dvěma týdny, tak zhruba 2 hodinky tím, že jsem znovu vytvářel všechny ty říše podle starých videí, protože jsem je neměl uložený tady na tomhle počítači, takže jsem to znovu vytvářel, no a zaškrtl jsem je, protože jsem to zkoušel, už testoval, tak jsem zaškrtl jsem, aby se vždycky přidávali do hry. No, jenže já jsem to zapomněl oškrtnout, když jsem zakládal tuhle hru. Takže to je docela špatný, no teďka. To je docela jako hodně špatný teďka, takže já tu mám, no špatný, jako ono to není zas tak špatný, ale ono to není ani zas tak jako dobrý, jo. Takže teď, co se stalo, je, že tu máme některé říše, které známe, Mitronskou republiku, Farínskou říši, no a možná, jo, a tady máme Gunvius Hive, který jsme hráli teďka nedávno, to bylo čistě streamovací série, když vyšel Plantoidi. No. A jsem zvědavý, který další říše ještě se objeví. Nebo takhle. Jsem zvědavý, který další říše se objeví. Oni se objeví všechny, protože vlastně tam jsou zadaný, aby se objevovali, a my máme vlastně víc těch říší tam je nastavených, než já jsem do hry, nebo víc jich mám vytvořených, než já jsem nastavil, aby se připojilo do hry, takže rozhodně to budou jenom naše říše, které jsme kdy hráli, takže budeme hrát proti vlastním rasám, který jsme kdysi viděli a znali. No, každopádně, tady je Mitronská republika, která má federační origin, takže tady má dvě další říše. Tady je Farínská říše, tohle je Fallen Empire, a tady je Gunvius Hive, s tím máme kontakty, co se vztahu týče. Jsme na tom docela dobře s Farínskou říší, která má teda flotilu, všichni mají flotilu Overwhelming, protože já mám strašně slabou naval kapacity teďka. Výrobní kapacity by byly, ale naval kapacity nějak není. Ale máme defenzní pakt, máme dluží nám nějaký ty službičky, vylepšujeme vztahy i s Nafirta, kteří vlastně jsou součástí té federace jejich. Já jsem si říkal, že budu vylepšovat takhle vztahy s těmahle dvouma, jo, s těma vedlejšíma, protože Mitronská republika mě nesnáší, takže kdyby na mě jako zautočili, třeba tyhle se nepřidají, protože mě mají rádi, že jo? Tak uvidíme, jak to bude fungovat. No. Co se týče nás, my jsme rozšířený, hlavní planeta, druhá, třetí, čtvrtá, tady může mít pátou, tady může mít šestou, to jsou Gaia světy, jeden Gaia svět, druhý Gaia svět, ten tropický svět, tady máme všechno Ocean světy, což je výborný. Měli jsme dost zajímavých eventů, fakt jako doporučuji, stream byl super na různý eventy, jsme si tam prošli nějaký příběhy. Z tohle z toho chtějí v Gunvius. Fakt jo, oni jsou drsný ty kytky. Já jsem s nima vyhrál celou, já jsem, no. S Mitronskou republikou, já nevím, jestli jsem vyhrál, asi jo, ale s Gunvius Hive to bylo jednoduchý, sakra, to bude, Tak, máme dodělaný expansion, dal jsem si klasika Technological Ascendancy, plus 10 Research Speed, rychlost výzkumu, je tam ještě náš special perk, který přidalo to nový DLCčko, který ovšem ještě nemůžeme. Já už si nepamatuju, co tam bylo, proč ho nemůžeme, kde to bylo, tady Hydrocentric. Jo, protože musíme vyzkoumat
technologii Terrestrial Sculpting. Warped Perks vlastně slouží k tomu, že můžeme terraformovat planety na... Kde to je? Můžeme v podstatě terraformovat planety na vodní světy víceméně, jo? Je to takový jako dostaneme do speciálního kolose a tak dále, tak dále. Tak, co my tady zvolíme dál, no? Tak máme tady tohle z toho Research Station, odkud výzkum bych mohl podpořit trošku, není úplně nejlepší, ale není to ani nejhorší. Habitability, to mě úplně netrápí, to mě taky netrápí. Hele, mě z těch věcí se moc nelíbí nic, upřímně, já možná začnu něco novýho. Prosperita, ekonomicky jsme na tom byli velmi špatně, ekonomicky to bylo dost blbý. Prosperita je asi vždycky dobrá, že jo, building district, building cost reduced, specialist pop resource output, city district, jasně, city district housing, clerk job, ty tohle z toho, tu espionáž, to já nevím, to je takový asi marný. My jsme spiritualisti ještě ke všemu, ale jenom částečně jsme úplně jako úžasně nějak... velcí spiritualisti a navíc tohle jako není úplně jako spiritualisticky založený, to je spíš taky jako vládnoucí a řídící. Unyielding, to je, když se budeme chtít zakempit někam. Mercantile, to je obchodní zase záležitost, to je dobrý, když budete hrát za Megacorp, to bude fakt dobrý. I když tyhle jste jako market fee a trade value, ty jsou fajn, to jsou věci dobrý, které by se hodily každému. Diplomacie, možnost dělat federaci, taky nebylo špatný asi. My máme 1, 2, 3, 4 sloty ještě volný, takže když dáme Prosperity, dáme Supremacy samozřejmě, s největší pravděpodobností asi určitě, že jo, tady tyhle ty věci jsou dobrý, Shipfire Rate musíme mít a dominaci. Dominace nám teďka dává pár věcí zajímavých, tohle je dobrý, Workers and Slave, Workers výkon 5%. Akorát ten adopční efekt je k ničemu, adopční efekt tady je dobrý, Mining Station Output, dáme Prosperitu, teďka potřebujeme prosperovat, dobrý. Já to nedodělávám všechny tyhle věci okamžitě, protože... oni nám dali tu komunikaci, protože to prostě... Není asi, já to nevidím jako potřebnou, ty kráso, já to nevidím jako potřebnou záležitost, jo, úplně tam dávat, dodělávat ty jednotlivý tradice, abych měl perk. Ty perky, některý jsou dobrý, některý nejsou zase tak dobrý, některý se hodí brzo, některý se nehodí zase tak brzo, jo, nebo nejsou potřeba tak brzo. Pro mě přijde, že je důležitější si zvolit, jo, třeba teďka jako, zvyšování zkušeností pro vůdce o 25% a maximální úroveň jejich o 1 zvýšit. To je absolutně nedůležitá pro mě záležitost teďka. Jo, takže není to tak, že musíte jako dodělat, abyste si otevřeli a dodělat další a dodělat. Ne. To je zbytečný, to fakt je k ničemu. My máme dalšího vědce, který má plus 10 research a já ho dám sem, tenhle má jenom plus 5. No, takže to by nám mělo pomoct výborně. Tak, čekej, musíme to zrychlit, ale prvě ještě dořešíme planety. Já jsem měl strašně problém taky s populací. Můžeme tady dělat, no můžeme, já nemám, ale energy grid potřebuji dělat, tak děláme. Já nemám minerály, já mám strašný problém s minerálama. To je prostě, já musím asi nakoupit zase minerály plus, jasně. Já jsem měl problém s energy grid, já jsem měl problém se vším, tyjo, překvapivě. Překvapivě, nevím, nikdy jsem s tím zase takový problém jako neměl. Tady je jiný minerální distrikt, tak ho postavíme. A postavíme i na jídlo distrikt tady, aby tady byl do budoucna. Tady můžeme dělat na jídlo. Hele, počkej, kdo co mi ještě dělá, nedělá. Tak, ty seš k ničemu. Tady, úplně, upřímně, takže... Kam s tebou? Zatím asi pojedeš sem, uvidíme, co s tebou dál. Ty jsi tady k ničemu, tahle loď a tahle loď. Já mám všechny už ty, já, tady máme ještě výzkum. Jo, to je to vajíčko, možná budeme mít dalšího draka.
Drak mimochodem, už se nám spustil první event s drakem, měl hlad, byl hladovej, normálně kručel mu v žaludku, přistál na planetě, sežral spoustu jídla, měli jsme minus 15 jídlo na asi 15-16 let, nebo co to bylo. Takže to bylo taky vtipný. Tak, dobrá, tady máme zase nezaměstnanýho, jenom 8 distriktů, já už tady dělám roboty. Já jsem si zadal roboty základní, abych měl, a pojedem tady... Co tady pojedem? Food processing facility tady dáme. Tak. Nikdy jsem neměl takový problém s minerálama jako tuhle hru. Tady nám jede kolonizační loď sem, výborně. Já nemůžu ani dělat všechny tyhle ty stanice, protože mi to žere minerály, že jo? Každá žere stovku. Tady to bychom mohli, to aspoň bude plus 4, to by bylo fajn. Ty velký můžeme udělat, ty malý jsou na prd. Rivalita. A je, Farini. Farini nás zatáhnou do války, to se mi nelíbí. Já nemám rád ty defenzní, já nemám rád úplně jako moc... Já bych chtěl mít rád, ale nemám rád moc diplomacii ve Stellaris. Protože je taková dost jednoduchá v mnoha ohledech. To za prvý, a za druhý ta umělá inteligence je dost blbá. Dělá kraviny. A to je fakt napitel, když se snažíte něco diplomaticky řešit, takže... Někdo nám zemřel, vědec, v lodi. Jo, zrovna v té, která to měla jít zkoumat, okej. Okay. Dáme tohodle. To vyzkoumej, ten projekt. Máme ještě nějaký projekty, Jo, to je na té planetě, tam je Decision, nebo co tam je? A možná tam něco bude, nevím. Nemůžu ani tam dodělat. V podstatě máme dva vstupy do naší říše, jeden je tady a druhý je tady. Takže tady máme spojence a tady s tím máme taky dobrý vztahy. Možná už klesají, ale protože jsem přestal zlepšovat vztahy, ano. Klesají. Ale oni vylepšujou. O, oni nakonec vylepšujou. Oni mají 3 služby od nás, kdy to vzali. Já bych potřeboval zvednout naval capacity, ale jako docela zásadním způsobem. Takže pojďme tady... tohle tady teda? Jo, a tady máme taky stanici, že jo? Jo, tady máme ale loděnici, no. Kurňa, vědu, výzkum. Pomalej, zase pomalej výzkum. A zkoumáme betariánskou elektrárnu, to je super. No, tady je 19 minerálů, ano, ale ty minerály jsou 2, 3, 2, 2, 2, 3, jsem to počítal asi 6 nebo 7 energy kreditů. Teď už je to v pohodě víceméně asi. Kvůli energy kreditům, protože jich máme 55+, ale zase každá ta stanice by stála 100 minerálů, takže 1, 2, 3, 4, 5 minerálů, 6, to by se dalo, 6 minerálů, 600 minerálů, to je moc, kvůli pár, kvůli, jako 19, jako jo, asi dvoučky, uděláme tu šestkou, tohle to chci udělat, máme, počkej, proč to stojí tak málo? Space miner. Já mám nějaký modifikátor. Oh, náš nový vládce, on nám zemřel první ten, první vládce. A ten druhý má Space Miner, Build Cost, ah, ok. Farijani s náma chtějí mluvit. A jako proč ne? Hele, tyhle pakty už nestojí to? Influence. Jsem si všiml teď tak. Ok. No, jako je to tak nějak vyrovnaný, ale pro ty vztahy, aby byly dobrý, že jo? My jsme měli dobrý vztahy, tak... Tady potřebujeme district další, ten nám zároveň odemkne budovu, tady bychom... My máme to food processing, což nám zvedlo jídlo, ale ještě by to chtělo... čekej... Já nemám, aha, já už nemám zase minerály. Trade novej. Oh.
Císař. Leader Cup a Experience Gain. Super. A kdo zemřel? A je... Vědec. Zase z lodi. No, je jako já je teďka tam ani nepotřebuju, takže to je docela v pohodě, zřejmě. Ježišmarja. OK, Quantum Energy States, to je pro Energy Credity dobrý bonus. Tady... To je pěkně na prd výzkum, ty kráso. My máme strašný sprawl, mimochodem, já potřebuji postavit kanceláře administrativní a to jako nezbytně nutně. Listening post by se možná i hodil. Ten by se i hodil. Poslouchat, co se kde děje. Tohle je samozřejmě jako nutnost, odemkne to další technologie a vlastně to od výzkumníků to přidává plus 20% výzkum. Kolik to? 86 měsíců, tyjo. Já nemůžu tak dlouho čekat. Dáme ten. Guvernér Mišáček zemřel. Ajajajajaj, nemáme guvernéra. Guvernér Mišáček, rest in peace. To je výběr, ty vole. Slave pop, resource output. Oni roboti budou jako otroci možná, tak ho dáme. Nevím, já teď nevím, jak jsou udělaný. Otroci. They wish to speak with us. Jo, ty s náma taky chtěj. A jo, samý pakty, hele, super. Oni získají 1447 energy kreditů, to je dost podpoříme, ale to nevadí, já nepotřebuju. Ty hlášky jsou šílený. A special project is finished. Máme dobrý vztahy s nima, to je fajn. Chtěl by to zlepšit vztahy s Farínským, s tou Mitronskou republikou, ale oni naše vztahy poškozujou. Tady je samozřejmě problém v tom, že my teďka nemáme moc kam se rozšiřovat, že jo? To je zásadní problém, protože jsme uzamknutí. My máme dost ještě území, který můžeme v současné době ještě pár desítek let jakoby zabírat, jo? Teď jsme limitovaný ekonomikou a byrokracií. Ale co se týče jako expanze pomocí jako nějakého vojenského tažení, to máme smolíka. Tady je Fallen Empire, tady jsou jední, se kterými máme dobrý vztahy a kdybychom na ně zautočili, tak bojujeme ještě proti těmhle dvěma dalším a zvlášť tomuhle, který se může rozrůstat až kam. Tady máme Farínskou říši, která zase je na tom, že jo, dobře s náma, máme dobrý vztahy, takže taky úplně jako není ideální stav se tam rozrůstat. Naše jediná možná jedna z cest vede přes Elbránu. To vidím jako docela zajímavou teďka možnost. Jinak žádný červí díry nemáme nikde, jenom tuhle Elbránu, což je fajn asi. No zabrat a habitaty, prostě už teďka pojedeme spíš doberem to, co je, a pak pojedeme vysoko už jenom. A přes Elbránu. Problém je, že na Elbránu můžeme ještě je to terraformovat nějaký planety, tady je jedna, tady je druhá. A to je všechno, ještě dvě planety, pak do budoucna terraformovat, na to nemáme technologie teďka aktuálně. Ale samozřejmě na tu Elbránu budeme potřebovat hodně technologie a to nemáme aktuálně, takže to je problém. Tak, fascinující. Jo, to je to vajíčko, ne, tady dokoumal, jo, nebyl tam žádná bestie, ale byl tam jenom nějaký genetický blivajs zanechaný, takže jsme dostali plus 8 society a 1600 v podstatě k výzkumu society, což je fajn, tady plus 8 society, to je dobrý. Tak jo, počkej, tohle můžeme vypnout, to mě vadí, jak to tady bliká furt. Technology secured, jasně, fleet, naval capacity, konečně. Tak, mým hlavním teďka cílem bude snížit ten sprawl šíleně, abychom migrační dohodu já nechci. No, sorry. Já to můžu zvednout, ale nemůžu, protože nemám peníze. Jasně, 34, ok. Ne, prvé mi tady hodně administrativní kapacitu, to má přednost, to má prioritu. Počkej, archeologické naleziště vlastně máme. No jo. Tady, to můžeme začít dělat.
Jenže to nás bude stát zase další administrativní tu. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, ship management. My máme destroyery. Jak jsou destroyery na tom? Proč je tam jeden laser? Budeme dělat mega shield damage a pak skoro nic. Vyrovnejte to. Destroyer. Ježiš, to je špionáž zase, to je jedno. To teďka řešit nebudeme za chvilku. Boom. Boom. Štíty. Štíty. Tady by mělo být všechno, co tady je. Shipfire rate tracking. Shipfire rate chance to hit. Jo, to já nevím, co je tracking úplně, k čemu je dobrý tracking. Tak, tady dáme něco, co bude ničit štíty samozřejmě, bum bum a bum a dva lasery dáme takhle. Možná to není tak efektivní jako tamto, že jo, protože tohle to má... Bude se to jmenovat this... Oh, shit. Protector of the Stars. Ne, to už je pojmenovaný, cože? Protector of the Stars? Ruler of the Five, Design of the... Cože, proč mi to nabízí? Proč mi ta hra nabízí jména, které už jsou používané a já nemůžu použít? Overlord of the Seven. Thunder, zase, použitý. Ruler of the Stars. OK, dobrá. 20.05. Jako oni jsou technicky... Jo, to, že... Já, upřímně, já si nemyslím, že to, že tady má... prčic. To, že to, tahle, tenhle design má větší číslo, což znamená v podstatě DPS, že jo, damage over time, nebo per second, tak, že to je lepší, než... než třeba tady, i když je to nižší číslo. Protože ono je potřeba brát v potaz taky složení těch zbraní a hlavně v poměru nebo ve smyslu složení nepřátelské obrany. To znamená, já pokud budu mít jako tady většinu zbraní, které dělají jako paseku štítům, to je super, jo. Proto oni ty coil guny mají větší damage, jo. Tam vidíte average damage 3,04, když to laser má jenom 2,83. Dobrý, super. Ale proti štítům sice to dělá plus 50%, co když nepřítel téměř nebude mít štíty a bude mít jenom armor, jo? Tak najednou já dělám minus 50% damage. Takže dělám jenom nějakých 1,50 CO2. Když to, kdybych chtěl ještě nějaký laser navíc, tak dělám o něco víc, jo? Nevím, je lepší to mít vyvážený, si myslím. Případně pak zjistit až podle nepřítele přezbrojovat. To je taky možnost. A i tu korvetu asi nechám tady, to jedno. Tady bych to asi udělal taky, on je pravděpodobnější, že budou mít ty větší asi. Nevím, každopádně, takhle. To vztahy. Ježíš, diplomatické vztahy byly otřeseny novinkou, která zprávami z Viziraky Authority, náš ambasador Hamoun, a je, to je jméno, který tam byl umístěn, se dostal do vážných problémů s vizirikenskými bezpečnostními složkami. Salacious affair involving astonishing range of serious crimes, including brutal double murder. Dvojitá vražda? Oh, wow. OK. No, sorry, bude. My můžeme mu... on má imunitu, že jo, diplomatickou, ale my můžeme zrušit, anebo si ho prostě odvolat k sobě a chránit ho, což nám poškodí vztahy, což já nechci, protože ty buduju teďka, takže sorry, Hamoune, jsi debil. Zapletl se do nějaký vraždy tam dvojitý, co jsi neměl. A máme už vysokou kriminalitu a kriminalita stoupá, jo, takže to je, koukám, společný téma všech asi. Ta stoupá na základě populace. Čím vyšší populace, že jo, tímto, takže to musíme nějakým způsobem řešit. Ideálně se to řeší nějakým guvernérem, to je nejjednodušší asi způsob. Druhý způsob je pak udělat ten precinct house, kde budou enforcers,
který to budou snižovat. No. Market, dej mi tohle, tohle. A new colony has been founded. Sady můžeme asi jít do čeho? Alien Zoo, teoreticky, ale to mi bude žrát hodně spotřebitelského zboží, takže to teďka ani nechci. Já dáme Stronghold, já potřebuji na každém Stronghold, abychom měli, co to je za bonus? Jo, tady ten interdimenzionální obchod. Abychom, i když tady by se hodili normální roboti. Kurňa. Abychom měli větší naval capacity, no. Ale... Jo, tak dáme roboty. Jo, a nová kolonie je založena, ta okamžitě dá genetickou kliniku. Tak. A pak dáme district. Tak. A začneme vyrábět naše lodě. Můžeme vyrobit dva destroyery, což je tragický. Tak, komerční pakt byl zrušen. Ajajaj. Podepsalo se nám to, výzkumná dohoda byla zrušena. Se nám to podepsalo na vztazích, co? No, vyzraky. We grow ever stronger. Ne, no, co se dá dělat? Potřebujeme vědce, který mi bude zkoumat tif, ale tak to jsem ještě neměl, aby v každém, když chci koupit, tam byl research speed plus 10%, to je masakr. Ale jo, vezmem ho, proč ne? A pojď mi zkoumat excavate tohle s tou. Veteriánská továrna, super. Teď můžeme dělat Starhold, abychom udělali lepší obranu. Guvernér Umaštart tam vylevloval. Tady šestka? Je tady šestka, tyjo. A pak udělej tohle z toho. Tak. Tady můžeme vylevlovat tohle. To je super. Kriminalita tady stoupá z nějakého důvodu. S populací. Možná protože ještě není upgradeovaný tohle. Ono to vytvoří Enforcera, myslím, že. Že jo. Jednoho. Máme nějaký rozhodnutí special, který můžeme dělat, nebo nemáme? Asi nemáme nic zásadního. Jo, počkej, tady nemáme toho. Tady nemáme ten nový. Ježišmarja, jsem úplně zapomněl, to je sektor, tady nemáme. Guvernéra. Ježiš, to je výběr. To je na prd. Musíme počkat. A nechci takový guvernéry. No jo, jenže tam stejně pracují metalurgisti, že jo? Tam pracují, nebo artisani teda v tohle případě. Já potřebuji pracovní místo pro dělníky. Research complete. Výzkum dokončen, listening post, super. Alternativa, to je paráda, ale research station output? Tak dále, building upkeep a district upkeep. Tak schválně, jo. Kolik máme upkeep na building? 57 a district 45. O 10% se nám to sníží, což znamená, že 5,7 a 4,5, což znamená nějakých 10,2. 10,2 energy kreditů ušetříme, to je paráda, co? A máme nový ty, máme nový kontakt, ale bohužel s nima teďka se nechci bavit. Tady můžeme udělat rovnou administrativní kancly. A tady máme jedno specialistu volného. Tady můžeme udělat tu veteriánskou továrnu. Tak, a tam nebude makat specialista, tam bude makat
dělník, technik normální, počkej, já potřebuji trh. Můžeme teoreticky si nakoupit od nějakých spojenců, abychom si zlepšili i vztahy trochu. Můžeme nabídnout komerční pakt. Pro nás... Jo, my když ho nabízíme, tak nás to stojí influence. Oni když ho nabízí, tak je... okej, okay, zajímavé. Minerály dáte nám 1000 třeba za... Energy kredity za 1000 za 1400. To je horší cena než na trhu teda. Dobrá, tak vezmeme jenom 500. To je nějakých 700 to bude? No, horší cena než na trhu, co se dá dělat, ale zlepším aspoň trošičku vztahy s nima. A co já jsem to vlastně chtěl dělat, doprčit tady tohle, že jo? Tak. Máme ještě nějaký konstrukční lodě zde. Tady by to chtěl postavit tu, tady by to rozhodně chtěl postavit nějakou stanici. Kvůli obchodu evidentně, tady možná. Na Esmike. Protože tady máme trade value, tady máme trade value a tady je trade value slušný a tady taky trošku, takže to by bylo asi fajn. Oni... OK, to teprve dělaj. Dobrá, tak s tebou, kamaráde, pojedeme... Zabrat tohle. Tak, bude to chtít ten výzkum popohnat. Já jsem ještě nikde nepostavil žádný výzkumný ty. Tady mi chybí co? Clerk, hele, já můžu toho jednoho přesunout sem, na ten Gaia svět. Resettl, tohle tam můžeme poslat, tak. Byrokrata, tož mi vyrovná teda tohle, super. No já tady nemůžu teďka, já mám už omezený distrikty. Musíme odemknout ještě jeden, to si zatím nechám, uvidíme. Mám 17 volného housingu, 18. Abych odemkl tyhle sloty, tak já potřebuji postavit další tyhle ty distrikty, jenže to odemkne jeden druhý. Ono se to dá odemknout ještě dalším způsobem, takže to pak můžeme ještě... UV laser, super. To pak můžeme odemknout jinýma způsobama, to není problém. Ale teďka spíš tu přebytečnou populaci pošleme na jiný planety. Tak, dobrá, no tak to je krásný, to jsme se rozšířili, trošku jsme se tady ustálili ekonomicky i jídlo je na houpačce, tyjo, to je šílený, jídlo je jako na houpačce, to je, já tady postavím loděnici, no to je blíž, ale postavíme trade hub, bohužel. Sending post, nevím, to je mi asi k ničemu. Můžu možná postavit silo, ale to mi taky zatím k ničemu. Uvidíme, zatím necháme bejt. Tak dobrá, to bude všechno z tohohle videa, z téhle epizody Stormriderské říše. My se rozšiřujeme, jak můžeme, jsme relativně... Čí to je? The Gunviews. Oh no. To je Gunvius tady. To je celý jejich síla až srandu. Tyva, já vytvořil... Já vytvořil něco šílenýho. Gunvius jsou nějaký super silný asi. Holy... 614 diplomatická tíha. Já tady nemám, já tady nevidím svoji tíhu. 1297 Farinské impérium, 730, já budu mít nízkou. Ale ty kráso, okej.
No dobrá, no, tak jo, to je všechno. My se uvidíme znovu na streamu, budeme pokračovat ve čtvrtek od 19 a potom zase ve videu. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z toho DLC a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.